Ahoj, děti! Na straně 26 budeme pokračovat druhým cvičením. Společně si přečteme zadání. Do rámečků doplň chybějící čísla a příklady vypočítej. Hm? Připomeneme si rozklad přes desítku pomocí animace. Tak, co se nám tady nejdříve objeví? 9 plus 2. Pro někoho jednoduchý příklad. Někdo si musí pomoci rozkladem. Takže 9 plus 2, kolik pak to je? Pomůžeme si rozkladem. Rozkladem, kdy nejdříve dopočítáme do 10, Tak. Takže 9. A kolik chybí do desetí? Jenom jedna. Tu jsme si vzali tady z těch dvou. To číslo 2 rozkládáme. Takže 2 rozložíme na 1, a v druhé ruce máme, ano, nic těžkého, také 1. Tak, teď máme místo příkladu 9 plus 2 rozklad 9 plus 1 plus 1. Takže spočítáme. 9 plus 1 rovná se 10, a ještě plus 1 rovná se. 11. Zapíšeme. No, a protože jsme nic nepřidávali ani nic neubírali, takže víme, že tenhle ten horní příklad 9 plus 2 má úplně stejný výsledek. 11. A k čemu nám tenhle ten rozklad, to připomenutí bude dobré? My už tady nemáme 9 plus 2, ale 19 plus 2. Tak co? Jak s tím V čem se to bude lišit a čem to bude stejné? Použijeme úplně stejný rozklad, jenom se zastavíme u jiné desítky. U nejbližší vyšší desítky a to je 20. Takže budeme dopočítávat do 20. 19 a do 20 chybí 1. Dvojku rozložíme úplně stejně jako předtím. Na 1 a jedna. Tak, tu dopíše. No a když máme tenhle ten rozklad, který je vlastně stejný jako předtím, jenom v jiné desíce, tak můžeme počítat. 19 plus 1 rovná se 20 plus 1 rovná se, a vy už mi to říkáte, 21. Takže kolik je 19 plus 2? Úplně stejný výsledek. 21. A ještě si to ukážeme na třetím příkladu. Cože tam bude, vy už to víte, 29 plus 2. Takže už jsme počítali. 9 plus 2, 19 plus 2. A nyní počítáme příklad 29 plus 2. Všechno stejné, jenom pozor. Kam budeme dopočítávat? Která desítka nás zajímá? Ano, dopočítáváme do 30. Takže 29 a do 30 chybí jedna, a teďka úplně stejně dvojku rozložíme na jedna a jedna, a vy už mě říkáte výsledek, ale já musím na tu tušku chviličku počkat, než to dopíše. Takže 29 plus jedna rovná se 30 plus jedna rovná se. Tak, dočkali jsme se 31. No, bylo to trošku další vysvětlování, ale já si myslím, že už nyní si dokážete pomocí rozkladu pomoci. Tak, vrátíme se do příkladu a teďka přerušte video a vyřešte to samostatně. Výborně, tak a nyní řešení, to vám šlo jednoduše, 9 plus 2, rozložili jste na 1 a 1 dvojku a počítali 9 plus 1 rovná se 10 plus 1 rovná se 11, Druhý příklad 19 plus 2 stejný rozklad, ale pozor, dopočítávali jste do 20. 19 plus 1 rovná se 20 plus 1 rovná se 21. A 29 plus 2 Pomohli jste si rozkladem 29 plus 1 rovná se 30 plus 1 rovná se 31. Tak, to by mohl být konec. Ale pro jistotu si vás vyzkouším. Tady je příklad 28 plus 7. Tak, který, pří, který rozklad vám pomůže? Tak, a výsledek příkladu 28 plus 7? 35. Tak jedeme dál. 13 plus 9, který rozklad nám pomůže? Ano, tenhle, ten. Jaký je výsledek? 22, jdeme dál. 17 plus 6, který rozklad nám pomáhá? A výsledek? 23, další příklad. Který je rozklad? Ano, a výsledek? 31. A poslední? 29 plus 5. Který je rozklad použijete? Výsledek? 34. Takže jestli jste to teďka počítali dobře, tak si myslím, že už hodně umíte.